této lekci. A máme tady lentáč. Tak se podíváme, jak chutná lentilka. Voní, voní ta lentilka? Ano, voní. A dáme ji do misečky z jazyka do prostřed, aby jazyček udržel, že? A ty už máš šikovný jazyček, takže ty budeš umět ty lentilky v té misečce zamíchat. A pak špičkou jazyčka jednu lentilku vybrat, že? Ne, neděláš. Ty jsi tu lentilku ulovila hned na první pokus. Takže ten první pokus byl nejlepší, protože ty jsi tu lentilku hned ulovila. To bylo perfektní. A pak si je ještě zamíchala.